Tento týden ve sněmovně probíhá mezi pěti koalicí a opozicí zuřivá bitva o to, jak bude vypadat zákon o České televizi. Jak už jsme vás informovali, pěti koalice chce dostat veřejnoprávní média plně pod svou kontrolu. Ve středu začala mimořádná schůze věnovaná pouze veřejnoprávním médiím. Ta prokázala, že fakta, která jsme vám přinesli tento týden o střetu zájmu poslance zpravodaje zákona Jana Laciny ze STAN, byla pravdivá. Informovali jsme, že Lacinova společnost dodává České televizi služby za 100 tisíce a Česká televize o ní navíc bezplatně vysílá. Rovněž se ukázalo, jak bezostyšně pětikoaliční poslanci lžou. Poslanec a místopředseda STAN Lacina nejprve tvrdil, že ve střetu zájmu není. Poté, že o smlouvách nevěděl, protože je patrně podepisoval provozní. Poté, co se ukázalo, že smlouvu podepsal osobně, zopakoval, že v tom problém nevidí. Nejsem v žádném střetu zájmu, žádném. To je naprosto jednoznačné. Za druhé, asi bych rád vysvětlil, já skutečně trávím většinu svého života, buď to v poslanecké sněmovně, nebo na radnici městské části Praha 6, mám některé další ještě jaksi svoje závazky a už velmi dlouho provozuji kavárnu na Nové scéně Národního divadla, někdy od roku 2010, a na Nové scéně Národního divadla probíhá festival Zlatá Praha. Takže to pravděpodobně bude nějaká faktura za občerstvení k tomu festivalu, který je asi týdenní. Nic vám k tomu neřeknu, má to svého šéfa provozu. Já samozřejmě o ty základní věci se zajímám, ale o detailné. Ve chvíli, kdy si někdo objedná občerstvení, tak my ho vyfakturujeme a ta instituce ho zaplatí. Za ta léta, co fungujeme v tomto provozu, je těch institucí, jsou ty instituce tisíce, s kterými jsme uzavřeli tento kontrakt. Necítím se z tohoto ohledu být ve střetu zájmu. Děkuji za pozornost. A na jeho obranu přispěchal i ministr kultury Baxa z ODS. Já považuji vysvětlení pana poslance Laciny ve věci, na kterou jste ho dotazovali, za jasné, transparentní a podle mého názoru jakýmkoliv způsobem nevyvolávající pocit, že by se mělo jednat o střet zájmu. Tak a potom ještě reakce na vystoupení kolegy Juchelky. Tak nevíme, že by střet zájmu v českém parlamentu platil jenom pro nečleny vládní pětikoalice. Takové transparentní a podivuhodné, že? Pětikoalici o ovládnutí České televize prostřednictvím novely zákona projednávané na mimořádné schůzi evidentně jde hodně. Doslova zaplavila sociální sítě tvrzením, že opozice lže a že zákon naopak stěžuje vítězi voleb, tedy pětikoalici, jakýmkoliv způsobem televizi ovládnout. Zeptali jsme se nezávislého právního experta Ondřeje Dostála, jednoho z nejkvalifikovanějších a nejvzdělanějších právníků, zda novela zákona o České televizi přináší vládou tolik slibovanou depolitizaci. Jeho odpověď byla překvapivá. Je tomu přesně naopak. Poslechněte si. Cílem novely zákona o České televizi měla být její depolitizace. To se však přinejmenším na úrovni nominací nepovedlo. Ten proces nominací, kdy nominovat může v podstatě jakákoliv právnická osoba, to v podstatě není kritérium, protože právnickou osobou je například společnost s ručením omezeným, nebo je to libovolný spolek, je to libovolná akciová společnost. To všechno jsou právnické osoby a ta podmínka, že představují kulturní, regionální, sociální, náboženské, vzdělávací a další zájmy, je velmi snadno splnitelná. Lze tedy říct, že dosáhnout nominace, projít tímto kritériem, zvládne prakticky úplně každý člověk. Ten proces nominací je velice průstřelný a je, jak už jsem řekl, možno nominovat prakticky kohokoliv s využitím libovolné právnické osoby činné v České republice. Politizaci podle Ondřeje Dostála může způsobovat navrhovaný systém nominací, podle kterého může kandidáta do Rady České televize navrhnout jakákoliv právnická osoba starší 10 let, tedy prakticky i firma, vesnice nebo třeba zdravotní pojišťovna. Nedostatkem pětikoaliční novely, který neodstraňuje politizaci, je také skutečnost, že vláda do novely nezapracovala princip poměrného zastoupení politických stran.
tady v této novele není dáno žádné kritérium, podle kterého by poslanecká sněmovna vybírala a které by bránilo tomu, aby si aktuální většina poslanecké sněmovně obsadila těch 12 členů lidmi názorově spřízněnými. Čili tady k posunu, kde politizaci rozhodně nedochází. Zajímalo nás také, zda může novela skončit u ústavního soudu, jak při projednávání zdůrazňovala opozice prostřednictvím poslankyně Jermanové. Podle Ondřeje Dostála by to bylo hypoteticky myslitelné, pokud by zákon nabyl účinnosti ještě před zvolením generálního ředitele ČT. V takovém případě napadnutí ústavního soudu možné je. Poslankyně hnutí ANO upozorňuje, že pětikoalice tlačí změnu zákona o České televizi v okamžiku, kdy už bylo výběrové řízení na ředitele veřejnoprávní instituce zahájeno. Vláda chce, aby zákon začal platit co nejrychleji, tedy ještě před zvolením nového generálního ředitele ČT. A proto kvůli jeho schvalování neváhala svolat i mimořádnou schůzi sněmovny. Opozice naopak navrhuje odložit účinnost novely až k 1. lednu příštího roku, jak bývá u podobných zákonů zvykem. A co na to Ondřej Dostál? Je pravidlo, že zákony, kde není absolutní nebezpečí z prodlení, nabývají účinnosti buď v polovině roku, anebo ke konci roku. Tady žádné nebezpečí z prodlení nehrozí. Takže nevidím důvod, proč by ten zákon nemohl mít odloženou účinnost až k 1.1.2024, pokud není dáno, že skutečně zájmem rychlého schválení toho zákona je také rychle ovlivnit dění v České televizi. Ale toto by nebylo něco, co by bylo ústavně, právně i politicky možno schvalovat. Takže nová politická kultura podle Fialovy pětikoalice. Střet zájmů nevadí. Při politizaci volby Rady České televize přitvrdíme. Volbu ředitele si ohlídáme. Že může skončit u ústavního soudu, to nás nepálí. A občanům vše prodáme jako posílení nezávislosti médií veřejné služby. Prostě demokracie ve střihu dvojího propagandistického Fialova metru.